Tak. Loading online. Už 5 minut tady čekám. Udělali jste to z 10 minut jenom na 5. Tak to se i platí. Finally! A zas, jste se loading GTA Online, teďka joining GTA Online. Musím se udělat večeři, jdu požádat holku o ruku a bude hrát 5 fotbalových zápasů. Ještě si můžeš si najít, ale... No, teď se stíhám, ne snad, to loading. Jsem tady, ano. Co řekla? Dámy a pánové, můžu vás pozvat na svatbu. Jak se nastupuje? Jak se nastupuje do obca? Enter? Kvěčko, na? F-ko. Ježiš, jako Maria. Já vypnu tvůj stream s dovolením. Ne, ty hale. Haló? Tady impulzovi. Tady dáme haste? Potom. Ten první? Nebo nějaký pokročilý? Tak jo. Yeah. Ale já to nastavuju. Tak to jsou borsy, jo. Tak bohužel. Co? Páni policisté tady pokročili. Jo. Takže jim jak naživo. A 1 516 000? Já jsem to sebral, ty vole. Tak tam nebejt. No nic. Tak teďka. Jízda o život. Jo. Typkové s kamerama, než mi tady šlehnete to kolo. Typkové s kamerama, než mi tam švihnete to kolo. Jo, co tady je? Lampa. Švihnu já, vole. Co tady dělá? Prostě tady typek zaparkoval do lampy. Jen tak for fun. Klobouček. Jau. Aj. Tak pojďte, chlapci. Aha, tak já jsem bez pneumatik. A? Dejte se navzájem do hub. Jsi zvyklý z toho. Šestíš. Poustí. Teď dělej! Klobouk dolů. Tady s tím ujet policistům, pánům policistům je nejvíc incin věc. Dělej! Nádhera. Je to tam ranka? Tak. To je borec. A nikdy bych se nechal. Aha, co to je? Tak tebe jebe. Zdar. Sběral si zbraně? Dík. Jedem, našel jsem si kámoše, jdu si mu jíždět. Tak nejdu, protože mě píchnu pneumatiku. Hořeš pro... Aha, tak to nebyl on. Tak to byl on. Hon. Tak. Vylepšování autíček. To je vždycky nejlepší na tom GTAčku, co si budem. Začnem, breaks. A mám všechno zamčený. Tak to je pěkný. Nemůžu nic, bohužel. Hlavně, že mě to vylepšování aut baví na tom GTAčku. Já bych mohl jezdit normálně rychle a zbesile. Montáž. Já bych mohl jezdit normálně rychle a zbesile. Look at this dude. Já jsem nechtěl říct, že to, že Saničkou se už nebavíme, no, že prostě to nedopadlo a bohužel. My jsme kamarádi, možná ani to ne. Krámo, to mám, proč, kde jsem vzal tak dobrý auto, ty vole. Jau! Já tady to robím na pana policajta a on se naštve. Co to je za agresivního pána? Čím se stroubí? Ečem troubo. Ne. Že ten hejster, jo? Tak tohle to, to byl dopad jako chlumce. Ne, sejmi ty kužele. Tady to taky sejmi. Všechny sejmi. Sadistic. Aha, haku. Čekaj. Já nevím jak. Co máš?
No tak. Oh, look at the cleanse, look at the moves! Faker, what was that? Tak ne no. Vytrání. Váš ty debile. Počkej, já jdu řídit. Kdybys tam třeba nechodil okolo, jak pešek. Proč se nezatáčí? Taky si myslím. Je, sorry kámo. Nádhera, ne? Co mám vzadu? To jsou taky výbušiny, ne? Tady si jedu jak... To je mý auto, jo, ty svině. To je tvé auto? Jo. Sorry. To jsem nechtěl, jdeme. Umluvám se, umluvám se. Jo, dali jsme to, Mati. Píče, co to je za hubu. Ale ten knírek tam vidět pěkně. Co to je? Aj, tady někdo skončil. Umět lepší aerodynamiku. Takže pohodička. Mati, hlavně pojď potichu. Jsem zadrobil ty, kdyby náhodou. Náboj ale. Yes, of course. Já nemám vůbec nic. Jo, pozorám, pojď sem, dělej! No nic, tak jedu, jo? Jedu károu sám, je to pohoda. Fuck, je trý. Ježišmarja. To se zmátl, hele, a jsou úplně mimo. Ještě na druhou stranu, chlape, ale. Já vím, já chci být. Jo, to jsou jel. Nice, a jedem. Že to auto jede jak ďábel, ten nejlepší auto na světě. Fuj, ty vole, přejel jsi to zas, ty. Always driving, ty jo, hodně na hovno. Chápej, jsou zmatený úplně z toho mýho řízení. Dali jsme to. Zapněj. Yes, of course. Čau. Mám motilky v dříšku. Počkej. Čuráku. Jedna pneumatika, jdeme. Tě nezabije. To je jedna pneumatika. Jej. Zase. Flashback. To máš vyhikovaný? Jo, dávno. Prosím tě. Nechodím na IT jen tak v první zemí, ne? End of flashback. Co je, ma, na co čekáš? Vypadá. Kámo, buď tiše. Spěcháme někam. Pohoda, klídek, leháro. Kdybych si měl vybrat, s kým budu vybírat banku, tak by to bylo zdravou. Hlavně je si to užít, Adame. Mám to, ne? Zabil jsi koho? Proč bych to dělal? Tak já zabil. Proč už tady jsou? Trvá si to dlouho. Zdar. Let's go. Je to tam, dámy a pánové. Žádný problémek. To tady nic jiného není. Kovečky už jdu pozvat, jo? Difficulty, dáme hard. Ne. Co? No tak jsem se otočil na místě.